Dobrý den z Mladé Boleslavi. Na místním stadionu bude rozehráno čtvrtfinále poháru České pošty. Domácí tým se v prvním ze dvou zápasů střetne se Spartou, lídrem ligové tabulky a zároveň nejúspěšnějším klubem v historii českého poháru, ať už se hraje pod jakýmkoliv názvem. Trenéři obou soupeřů nám teď prozradí, s jakými záměry jdou do důležitého prvního utkání. Sparta oproti ligovým standardům přijela jen s minimální změnou, prostě teď nejdůležitější vzhledem i k lize a k pohárům, že mužstvo se ustálilo, že hrajete pohromadě takto. Tak už jsme nastoupili v předchozích zápasech ve stejné sestavě. Dnes vlastně došlo jenom k jedné změně, takže jsme rádi, že přichází série zápasů, jsme rádi, že se nám sestava zastabilizovala. První zápas nebo vzájemný zápas na podzim ligový se doma prohráli, berete si z toho nějaké ponaučení, jak hrát jinak? Tak z každé si můžete vzít ponaučení, ať už ho vyhrajete nebo prohrajete. Určitě jsme si něco odnesli z toho zmíněného nepodařeného utkání domácího z podzimu. Nicméně to už je dávno. Pane Koubku, je pro vás pohár prioritou? Udělali jste 4 de facto změny oproti lize? Tak určitě prioritou je, protože v naší situaci, kdy jsme v tabulce čtvrtí a máme před sebou 3 nejlepší česká mužstva, Spartu, Liberec a Plzeň, tak musí být prioritou a ta cesta, která případně vede přes český pohár nebo pohár pošty do Evropy, tak je musíme pokoušet. A ty změny jsou vynuceny spíš tím těžkým programem, který máme v poslední době. Takže snažíme se ty hráče rotovat a myslím, že máme dobrou lavičku a s tím by neměl být problém. Takže přeci jen trošku snadnější postup. Mareš. Proti mu Brabec. Už jsme viděli, že Mareš je rychlejší. Znovu ústním souboji proti Brabcovi. Ještě odražený balon a 1-0 pro Mladou Boleslav. A tím střelcem je jim Tomáš Janíček. Tomáš Janíček tolik gólů nedává, ale tahle střela se mu povedla. Jakub Mareš klíčový souboj, znovu uspěl proti Brabcovi, tady trošku se štěstím se k Janíčkovi míč odrazil, protože ten centr Mareše nebyl 100% od Jiřího Jarošíka, přesně namazáno k nohám Tomáše Janíčka. V této sezóně je to první branka pro defenzivního hráče Mladé Boleslavy. Jak góly u Baníku, tak i Viktor Jižkov. To je velká šance a je vyrovný, tak to fotbal. A kdo má jiný než ty? Až přikryl. 21. minuta. Svůj aut, tam dva domácí nezabránil tomu, aby někdo ze Spartanů, teď se předívám, že netěm konkrétně, kdo prodlužoval před golmana, šel ten vyrazil pouze Kašlám Tomála přikryl a ten síč znovu pošel podobně jak proti Baníku. Teď předtím zadělal se v řadě. To je velká forma.